v Madridu a v New Havenu a David Kotyza přichází, tak si poslechněme jeho rady po pěti hrách. Když peš na rete. No, ale jenom do backhandu je to rychlý. Tam ti přijde rána a do forehandu ti přijde míč, který jde od tebe. Takže víc si pokrej forehandovou stranu na returnu. Jo? Tam ti jde většina servisu. Tu ránu z backhandu podle mě ty vrátí. Když ti jde do backhandu rána, to vrátí. Zatím se to všechno vrátilo. Z forehandu máš problémy, protože to od tebe odjíždí. Ona, když to trefí docela dobře, tak je takový chcípák a jde pryč. To je jedna věc. Druhá, zahraješ výborný return. Míč přijde krátkej. Ty si musíš potom dobrým returnu postoupit do kurtu. To je druhá věc. Třetí. Náběh. Když to máš na stranách, ona se v té obraně stáhne dozadu. Ten náběh, já bych hrál víc cross, aby musela běžet přes celý kurt. Protože jak dáš po léně, ta tam je a má úhel a hází ti to pod nohy. Jo? To znamená, když to máš vyprostřed, můžeš cokoliv, ale jak to máš na stranách a kratší, normálně to naběhni cross. I tu výměnu můžeš hrát víc crossovou. Jo? Vydržet to. A číhat na krátkej balon. Pojďme, jdeš do ní.